Už zajímavé umístění Finderu ve výsledkové listině jarního souboje 3D tiskáren na pražském 3D Expo dávalo tušit, že tato novinka na českém trhu umí překvapit. V první řadě cenovkou, v druhé funkcemi, které se do tiskárny této kategorie podařilo vměstnat. Jak si Finder vedl v našem redakčním testu? Není žádným tajemstvím, že právě cena, necelých 16 000 korun z daní, má být hlavním lákadlem stolní tiskárny, zacílené především na uživatele začínající s 3D tiskem či třeba do výuky. Překvapivé je, co všechno se do ní vešlo. Kromě řady funkcí, včetně barevného dotykového displeje nebo bezdrátového připojení, o kterých si mohou nechat zdát i dražší stroje, je to i standardní záruka a technická podpora českého dodavatele ABC 3D, který počeštil software, prostředí menu a chystá i podrobnou českou uživatelskou příručku. V krabici se nachází základní příslušenství, včetně napájecího a USB kabelu, flash disku se softwarem nebo cívky s 600 gramy bílého materiálu PLA do začátku. Prodejce přidává i lepidlo pro zvýšení přilnavosti podložky, avšak při jejím správném vyrovnání jsme jej nepotřebovali ani u větších výtisků. PLA drželo velmi dobře, a to i u vysokých tisků s malou základnou. Struna běžného průměru 1,75 mm se vkládá do zadní kazety schované přímo v těle 3D tiskárny. Je zde i čidlo docházející struny pro pozastavení tisku a výměnu cívky za novou. Je dobré počítat s tím, že se do kazety nevlezou standardní 3/4 kilové či kilové cívky, které běžně známe z evropského trhu, ale pouze cívky menších rozměrů. Prodejce nabízí čtvrtkilové cívky českého výrobce Eco 3D, které se osazují s jednoduchou redukcí, kterou si můžete vytisknout i sami s prodejcem dodávaného modelu. Základní parametry Finderu se příliš neliší od současného standardu menších stolních FFF tiskáren. Výjímatelná podložka je nevyhřívaná, čímž se zužuje výběr tisknutelných materiálů. Favoritem cílové skupiny uživatelů tohoto zařízení však stejně bude nízkoemisní a snadno tisknutelné PLA. Rozhodně nadstandardní, minimálně s ohledem na cenu, jsou zde 3,5-palcový barevný displej, 4 GB vnitřní úložný prostor i Wi-Fi připojení. Od pohledu sympatická 3D tiskárna v robustním plastovém kvádru o hranách 420 mm má menší tiskový objem. 140 na 140 na 140 mm. Začínajícím a běžně náročným uživatelům by se do něj přesto měla vlézt většina modelů, do kterých se budou chtít pustit. Na českém trhu bude Finder dostupný v nejhezčí červeno-černé kombinaci. Nekomplikovaná skříň se snadno čistí a díky integrovanému osvětlení se v ní nic nestratí. Perličkou je, že si barvu osvětlení můžete v nastavení ovládacího softwaru přizpůsobit. Přívod energie je ze zadní strany, USB pak zprava. Po vybalení je tiskárna téměř okamžitě připravena k akci. Už na první poslech překvapí velmi kultivovaný tichý mechanický chod, který často zaniká už jen v hlučnějším chlazení tiskové hlavy. Velmi komfortní je barevný dotykový displej s přímočarým menu, ve kterém se i díky češtině uživatelé hned tak nestratí. Po celou dobu testu jsme narazili snad na jediný významnější zádrhel z hlediska uživatelů začátečníků. Byla jim asistovaná kalibrace s pomocí výklopného mikrospínače. U námi testované tiskárny bylo nutné provést ještě ruční doladění příliš velké vzdálenosti podložky od trysky, aby byla první vrstva výtisku vždy a ve všech rozích podložky stejnoměrná. Zkušenější uživatel si s doladěním kalibrace poradí během 5 minut. Úplnému 3D tiskovému nováčkovi pomůže v případě tápání technická podpora prodejce. Rada, jak na ruční dorovnání podložky, se má navíc objevit i v chystané české příručce. Jakmile byla jednou podložka správně skalibrována, nezaznamenali jsme problémy s odloupnutím modelu před dokončením tisku. Příprava modelů probíhá ve vlastním softwaru FlashPrint od výrobce. Nabízí jednoduché i rozšířené nastavení v poměrně přímočarém uživatelském rozhraní. Na své si přijdou jak úplní začátečníci, spoléhající se na kombinace nastavení od výrobce,
tak uživatelé rádi laborující s pokročilými parametry tisku. Software potěšil přípravou modelů, které se následně tiskly spolehlivě a bez problémů. A to už od nejnižší výšky vrstvy 0,1 mm, respektive 80 mikrometrů. Náš tip pro uživatele, kteří si chtějí dále vylepšit kvalitu povrchu u velmi detailních modelů, je snížit v nastavení příliš vysokou teplotu tisku UPLA z 220 na 200 stupňů Celsia. Vyhnou se tak zvedajícím se neuchlazeným rohům v přesazích, které v další vrstvě při tisku deformuje pojíždějící horká tryska. Výsledný povrch modelu je pak ještě čistší. Ke stejnému výsledku přispěje i snížení poměrně vysoké přednastavené rychlosti tisku, například z 80 na 50 mm za sekundu dle nastaveného profilu. Experimentování se zde zkrátka překážky nekladou, bude-li uživatel chtít a bude-li jej to bavit. K tisku připravené modely je možné přenést do tiskárny na USB flash disku, a to i uložené v podadresářích, dále po USB kabelu z připojeného počítače nebo komfortně přes Wi-Fi síť. Tu je nutno nejprve nastavit ve více krocích podle návodu, poté už jsme neměli problém posílat data vzduchem. Pokud se Wi-Fi vleze do tiskárny za necelých 16 000, věříme, že si konečně dají říct i někteří výrobci násobně dražších strojů. Jak vlastně Finder tiskne? Na tiskárnu této cenové kategorie překvapivě dobře a spolehlivě. Vidět to bylo i na ukázkových modelech. Některé z nich přitom byly určeny k tomu, aby tiskárnu potrápili až na hranici selhání. Jiné jsme tiskli s velmi malou výškou vrstvy, která obvykle činí tiskárnám potíže. Ventilátor při nastavení vhodné teploty použitého materiálu dobře chladí i přesahy. A to i pod úhlem 70 stupňů od svislice, takže uživatel nepotřebuje tolik dodatečných podpor a nemusí je následně pracně odlamovat a začišťovat. Tiskárnu mírně trápí rezonance podložky, které jsou ale zřejmě daní za její praktickou výjimatelnost a celkově odlehčenou konstrukci. Jenže si zde znovu uvědomme, kolik tahle tiskárna stojí, co všechno přitom umí a jak tiskne. Zháníte-li levnou, již sestavenou tiskárnu s příslušenstvím a nebude-li vás příliš omezovat menší tiskový objem či nevyhřívaná podložka, může být Finder velmi zajímavou volbou. Na českém trhu je štikou v rybníce kategorie nejlevnějších stolních 3D tiskáren. Jeho provozní vlastnosti nás až na pár drobností příjemně překvapily. To samé se dá říct o pohledných výtiscích. Plusem navíc je podpora prodejce, který se stará o lokalizaci do češtiny. Je příjemné, že i za necelých 16 000 korun dnes najdete hotovou tiskárnu, která může pohodlně provést zájemce prvními krůčky v oblasti aditivní výroby a přinést mu hodně zábavy nad 3D výtisky. Budeme se těšit u dalšího testu na 3D tisk.cz. Mějte se zatím krásně!